Jmenuji se Míša Kolo a vy už víte, jaký je čas. Je čas nakopat pár zadků. Nacházíme se v Německu a čeká na mě můj úhlavní nepřítel. Jmenuji se Kýbl Cesták a Míšu znám už od 10. Ando, tam už jede. Kýbl Cesták. Nesnáším ho. Guten Tag, Míša Kolo. Dlouho jsme se neviděli. Neviděl jsem tě, od kdy jsem tě naposledy sundal, kámo. Já jsem vyhrál. Viděli jste jeho kolo? To musí být na športu. Mají jen ty nejlepší kola. Byl jsem tam minulý týden. Kýbl, chci tvoje kolo. Není šance, že ho získáš. Kýbl, závod o kolo. I tak vždycky zvítězí. Ne teďko, bráško. Těším se, že Míšu znova porazí. Můj nejlepší čas na kilometr je pod 1 minutu. Můj nejlepší čas na kilometr na kole je minuta 20. Co řekl on? Pod minutu? No do prčic. Jeho kolo dnes získám i přes mrtvole. Kýbl, první vzadu vyhrává. Jo, Míša kolo trefa. Jo. Míša, byla to férovka. Kolo je tvé. Díky, Kýbl. Kolobanda. Dnes jsme si udělali nové přátelé, nakopali jsme Kýblovi prdel, ale to nejdůležitější. Míša Kolo vždy dostane svoje kolo.